znajú aj v tých Čechách. O, ahojte, ja som Kicka a spolu s týmom natáčame reportáže pretekmi Behaj lesmi na Slovensku. Dnes som prišla na Bilov, lebo sa tu mám stretnúť s Šemkem. Ale Meška, neviem, kde je. Hovorí sa, že Meška je väčšinou ženy. Asi to máte naopak v Čechách. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ja som Šemek. Meškaš. Meškaš. Ja to udělám takto. Ahoj, ahoj. Ja som to československý, hey. Made in Čekoslovákia, tak hey. Som zvyklý sa tak objímať. Vieš čo, je to úplne v pohode, ale čo si teda robil, keď si meškal? No ja som sa potreboval pořádne rozcvičiť, nechceš ako rozcvičená? No čo, strč prst skrz krk? Ne, žiadnej popukaté petle, ja myslel stretching. Tak ale jdeme na ten souboj, ne? Jedeme behať. Ale poď, pojdeme. Tak, no. Teďka vyjedem na start a tam zapneme stopky a běžíme. Neběžíme. Nie, to má být slovný battle mezi Běhaj lesy a Běhaj lesmi. Aha, já myslel, že spolu máme souboj v tom běhu. Ne. Okay, máte vůbec takovouhle lanovku? Máme, na dvou štartoch se běžci vyvězli hore a potom běžali. A co máme ještě společného Běhaj lesy a Běhaj lesmi? Pozerám, že ekologiu, jo, to je jasné. Máme. Máme tu dětské běhy. To máme taky. Mm. Charitativní běhy máte? Máme Volta Run. No a vidím, že máme i dost podobný merch. Máme, až jsme se farebně zladili. Víš co, skočíme na lanovku a vymyslíme, v čem bychom ten souboj, co bychom ještě mohli porovnávat. Dobre, ok, pojďme. Dobre si to vymyslela s tou lanovkou, ale vieš, v čom jsme boli lepší? Podle mňa, prvé preteky, tie jsme štartovali na sútokovú Moravy a Dunaja a behali bežci pod jedným z najstarších hradov na Slovensku. Hrady. My startujeme první závod v Lednicko-Valtickém areálu a hned ten druhý závod běžíme na Karlštejně, což je jeden z těch vůbec nejkrásnějších hradů vůbec. A tam navíc ještě proběhneme lomem Velká Amerika. Takže víš co, 1-0 pro nás. Ok. Pekný výhľad tu máte z té lanovky dnes. Je super, že aj my, aj vy bežíte v prírode, ale Tatry sú len jedny, vieš, Šemku. No, co na to říct, my běháme po stopách legendárního závodu Jizerská 50, běháme okolo 9 skal na Vysočině a tady normálně na Bílej taky máme pěkný výhledy. Mm-hmm. Ale jakmile řekneš Tatry, no tak dobře, 1-1. Táto jazda lanovkou mi pripomenula Bachledovú dolinu, tam sa tiež bežci vyviezli hore a dokonca bežali aj chodníkom korunami stromov. No to musí byť dobrý zážitek, ale víš co, my máme dva závody, ktorý bieží nedočenou prírodou. Brdek, bývalý vojenský újezd, a potom Boletice. A tam rozsvítí les bežci čelovkama a taky speciální svetelný efekt. Čo? Vy máte nočný bej? Hej, takže asi dva jedna pro nás. Čemku, čičmany boli pre mňa srdcovou záležitosťou. Predstav si, že jej história tejto dedinky siaha do 13. storočia a dokonca nás tam vítala starostka v kroji. No, tak počkej, zamyslím sa. My máme unikátní prostredí Slavkovského lesa, kde je to úplná oáza klidu, ale asi ikonické malované domčeky. OK. 2-2? Vieš čo, Šemku? Asi by sme tu boli dlho, keby sme to mali takto porovnávať. Ešte sú dokonca aj preteky, ktoré nás len čakajú. Tak dohodneme sa, že to bude 2-2. 2-2. Ja okay. Myslím, že jo. Dobre. A necháme na vás, aby ste vy napísali svoj názor do komentárov na slovenských, ale aj českých sociálnych sieťach. Napíšte, aký závod je pro vás ten nejoblíbenejší a budeme sa na vás tešiť na niektoré z dalších zastávek. Ahoj! Jsme na stánku Sportissima, jednoho z našich partnerů a spolu se mnou je tu Gabina Stujová. Dobrý den, nebo ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Jaký je partnerství vlastně Sportissimo Běhej lesy? Tak už druhým rokem a já bych to spíš od začátku, motem našeho vůbec Sportissima je život v pohybu. A i v našich kampaních nabádáme lidi a zejména celé rodiny k pobytu v přírodě a různým sportovním aktivitám. A vlastně seriál Běhej lesy k tomu má úplně úžasnou atmosféru, takže nám to zapadá do našeho konceptu. Gabino, vy tady máte na starosti taky dobrovolníky. Já vím, že je vybavíte tričkama, že dostanou pláštěnky, to se dneska hodí. Ano. A pak mají takový ty cedulky. To jde od tam, ne? Na těch cedulkách jsou nějaké nápisy? No, ty nápisy vymyslí vlastně ty dobrovolníci. Ano. Je to pro ně taková soutěž za nejlepší slogan pro motivaci těch běžců. Vlastně můžou vyhrát vouchery do našich Sportissimo prodejen. Jasně, a kromě toho je tady taky tahle zóna pro děti. Ano, přesně tak. Tady vlastně my už děláme tuhle tu zónu pro děti druhým rokem a děti se tady můžou vyzkoušet různé svoje aktivity, rychlost, obratnost a odejdou potom s dárkem, který jsme pro ně vymysleli. Jak už bývá zvykem, jako první se na start postavili ti nejmenší v rámci dětských závodů Dr. Max. Viděli jsme přes 300 mláďat, ta starší si dokonce zkusila i výběh do části místní sjezdovky. Děti vyběhly nahoru, se běhly dolů a byly v cíli. Tam na ně čekala parádní dřevěná medaile.
jsme na stánku PVZP a se mnou je tu paní Halina Trsková, která je zástupkyně pojišťovny VZP AS. Dobrý den. Dobrý den, Přemku. Já vždycky, když se potkáme, tak dostávám otázku, jestli jsem běžel ten virtuální, aspoň ten virtuální PVZP Phoenix Run, tak dokdy mají všichni lidi možnost se přihlásit? Takže, milí běžci a běžkyně, někteří z nás už to odběhli, některé to čeká, ale samozřejmě na virtuální běh, jestli jste takový jako Přemek, který sice říká, že mu to jen říkám, ale dostane vždycky hrozně vyhubováno, pravda, tak se můžete přihlásit do 10. září a odběhnout si to nebo ujít a pomůžete dneska Teresce a nadaci Z plus M a jindy ostatním potřebným dětem. Tady malí měšci už to mají za sebou a i když prší, tak jsou v pohodě. Já se ještě zeptám, nemůžu se nezeptat, protože dneska je takový docela extrémní počasí. Klouže to, jsme v Beskydech, je to velký kopec a terén. Jsou všichni běžci zase pojištění? No samozřejmě, tady vám nemůže ani déšť, ani nic ublížit, protože máte to nejlepší pojištění a hlavně jsou to výborné běhy, takže pojďte s náma do toho. Do charitativního běhu PVZP Phoenix Run se zapojilo víc než 500 závodníků na místě a virtuálně. To je obrovská lesní smečka, která se rozhodla vyběhnout na pomoc druhým. Závodníci na místě dostali medaily přímo na krk a těm virtuálním přijde balíček až domů. Zúčastnit se může úplně každý. Děkujeme, že pomáháte. Jsme na stánku Z plus M nadace, no a spolu se mnou je tu paní ředitelka Žaneta Papíková. Dobrý den. Dobrý den. Jak vaše nadace působí? Co děláte? Naše nadace podporuje osoby se zdravotním postižením, tak jako naše společnost zaměstnává tyto osoby a tímto je podporujeme. No já jsem se dočetl na vašem webu, že dokonce víc než 500 zaměstnanců máte se zdravotním znevýhodněním. Je to tak? Je to tak. No a dnešní výtěžek z charitativního PVZP Phoenix Runu půjde na co konkrétně? Dnešní výtěžek z běhů půjde na podporu českého parahokeje a podporu handicapovaných sportovců, kterých si nesmírně vážíme. My moc děkujeme za to, co děláte. My děkujeme za pozvání. Nadace Nova pomáhá. Pomáhá i tentokrát. My tady máme rodinu Pospěchových. Lenku, Teresku, Lukáše a Honzu. Řekl jsem to správně, ano, že jo? No a Tereska má život komplikovaný nebo znevýhodný, čím přesně? A Tereska se narodila se zácnou vrozenou genetickou vadou, kterou nepostihuje jenom její psychickou stránku, ale hlavně fyzickou. Momentálně, co nás nejvíc trápí, je to, že si velice zhoršila skolióza a musí celodenně nosit speciální korzet, který pojišťovna bohužel neplatí, musíme pro něho dojíždět vlastně do Vídně a stojí přes 80 tisíc korun. Pokud by ho neměla a nenosila, tak jednou nám skončí bohužel na vozíčku. No a právě díky PVZP Phoenix Runu a nadaci Nova pomáhá, vybíráme dneska částku, všichni běžci přispívají Teresce na korzet, aby na tom vozíčku neskončila. My vám moc děkujeme. Děkujeme. V rámci hlavních závodů na běžce čekala 11 a 19 kilometrová trasa se záporným profilem. Přihlásilo se na ně 1235 běžců, kteří nejprve projeli na lanovce tajemnou mlžinou, aby si poté mohli o to více vychutnat dechberoucí výhledy na Beskydy, které byly místy k vidění. Než se stačili rozkoukat, už byli s úsměvem v cíli. To byly výkony. Aby veselanovkou vždycky od startu do cíle musím běžet, takže... Předtím jsem běžel akorát na silnici jednou, ale tohle byla premiéra, bylo to zajímavé. Je to fajn, člověk vidí ten kopec, co vlastně nemusí běžet, co se může vést nahoru, takže to je to lepší. No tak Beskyde, Beskyde, však vy víte, jak je to dál.
Vyprodali jsme všechny běhy, z toho mám obrovskou radost. Příště běžíme na Jizerské. To znamená po stopách legendárního závodu Jizerská 50. Doražte, registrace pořád běží. Tak se mějte krásně a zase příště na Běhy lesy na vidovou.